manželka prezidenta Spojených států. John a Jackie byli mladí, okouzlující a vlivní. Módní ikona. Jackie byla známá svým oblečením a celoživotní posedlostí nakupováním a lidé se za ní otáčeli. A vzor milionů lidí. Kamkoliv přišla, ji lidé vítali a obdivovali jako elegantní milovanou první dámu. Nenechte si ujít příběh inspirativní osobnosti Jacqueline Kennedy, portrét ikonické první dámy. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.